karlovarští členové Českého svazu bojovníků za svobodu, členové Československé obce legionářské, skauti, členové klubu Tomáše Garrigua Masaryka a členové dalších organizací se sešli na oslavě 97. výročí vzniku Československa. U sochy Tomáše Garrigua Masaryka promluvil v historické četnické uniformě Ondřej Demjan. Sešli jsme se dnes proto, abychom si připomněli nejvýznamnější událost novodobé historie našeho státu, vznik Republiky Československé. Jak všichni víte, stalo se to 28. října roku 1918, kdy se vyhlášením samostatného státu naplnili staleté tužby českého národa po samostatnosti. Na vzniku Československa se výraznou měrou podílel zahraniční odboj, vedený s pozdějším prezidentem Tomášem Garriguem Masarykem. U příležitosti našeho nejvýznamnějšího státního svátku se proto symbolicky potkáváme u sochy Tomáše Garrigua Masaryka, muže, který se velkou měrou zasloužil o to, že bylo Čechům a Slovákům dopřáno něco, co dnes považujeme za naprostou samozřejmost. Byla to šance na život ve svobodné a demokratické zemi. Byl to právě Masaryk, komu připisujeme největší zásluhu na vzniku Československa, a to Československa samostatného. Byl to také on, kdo jako první stanul v jeho čele a v prezidentské funkci zůstal celých 17 let. Masaryk stál v čele republiky, která prosperovala a zároveň byla jakýmsi ostrůvkem demokracie uprostřed střední Evropy. První republika, Masaryk a ostatně i společný stát Čechů a Slováků, který dnes patří minulosti, rozhodně stojí za naši vzpomínku.